Ještě jednou a po několikáté dnes večer. Dobrý večer, vážení diváci televize Barandov, je úterý, takže je to hodně o politice. Teď máme duel a já jsem si sem pozval člověka, který není politikem, ale k politice se vyjadřuje. Pan Tomáš Prouza, dobrý večer. Dobrý, dobrý večer, moc díky za pozvání. Prezident Svazu obchodu a cestovního ruchu. Já začnu tématem, který by nemělo být politický, ale je a to jsou ceny potravy. Je tady dlouholetá debata, kdo na tom vydělává, jestli jsou to řetězce, jestli jsou to ti zpracovatele, jestli jsou to výrobci, ale fakta jsou taková, že když jsem teď viděl srovnání a byla to nějaká organizace, která je blízká ANU, politický straně, tak údajně je to tak, podle nich, to think tank, ano. Že vzali spotřební koš, myslím, 13 položek a jeli nakupovat. Stejné zboží v Polsku nakoupili, byly to potraviny, zhruba o třetinu levněji. Jediná věc, která v Polsku prý byla dražší, je bílé víno. V Německu, v Berlíně, to nakoupili zhruba stejně. A v Bratislavě zhruba o 15 levněji. E, to není normální, ne? No, není to normální, protože my tady máme strašně zmršenou strukturu vlastně celé té zemědělské a potravinářské výroby. My jsme byli jako Československo, vlastně zemí, jako z, která úplně zničila drobné sedláky, zničila rodinné farmy. Máme tady vysvět jako velké staré JZD, které se možná mají dneska hezčí nálepku, ale pořád jsou to ty jako velké, velké širé rány. Ano. A, a na to je navázaný jako na vlastně několik málo zpracovatelů. A když jsme se bavil dávno s kolegy z Rakouska, držme se trošku menší země, ale kulturně nám blízká, tak třeba oni tam mají, vybírají si jako obchody třeba jako s 50. lékáren. My tady máme tři velké. Z toho dvě patří agrofertu. Ale zase na druhou stranu ještě k tomu, když jsme u těch řetězců, tak zhruba 60% trhu mají dva velké německé řetězce. Kaufland Lidl, což je Schwarz Gruppe na jedné straně a byla Penny Market, což je řetězec CRV, což taky není jako příliš konkurenční. Takže ty vysoké ceny jsou proto, že na nás vydělávají všichni, že tady ta konkurence prostě není a dovolí těm řetězcům, dovolí těm výrobcům i těm zpracovatelům vydělávat tolik, že jsme jako nejdražší, tak upřímně paritě kupní síly máme nejdražší potraviny v Evropě. Jo? Otázku je potom, kolik vlastně, jako průměr domácnost se jako potraviny dává. Když si podáte na to tuhle optikou, tak česká domácnost průměru dává na potraviny nějakých 16,5 svého příjmu, polská třeba 17. Ale tím, že Polsko má nižší platy, nižší kupní sílu, tak i ty potraviny musí být levnější. Ale ještě že se Ale nějakou... vysvětlovat to tím, že Polsko je velká země, hmm. že tam jsou úspory z rozsahu, že tam není potřeba tolik skladů, protože se to dá rozvat. A tak to jsou jako dobré věci, ale třetina rozdílu je, je, je prostě moc. Jo. Je. Zároveň jako půlku toho vám udělá nulová repa na potraviny. Prostě v Česku máte prostě rovnou plus 15%, v Polsku je to nula. Pak je to ten výrazně větší trh, jenom když nakupujete pro 40 milionů lidí, nakupujete levněji, přenakupujete větší. Ale logicky, ne, že vám scháču řeči, už to nechám. Logicky, pokud tady 60% trhu mají dva velké německé řetězce, jsou to čtyři značky, ale patří dvou, dvou firmám, tak by logicky, pokud si ke svému 80 milionovému trhu přidají 10 milionů obyvatel nebo 11 milionů obyvatel České republiky, tak bychom měli dosáhnout aspoň německých cen jednak jako jsou to jako čtyři řetězce, se To, že to má stejného majitele, to je úplně stejné, jako byste tvrdil, že Škodovka nekonkuruje Volkswagenu. A dobře víte, jako, že naopak v rámci těch koncernů ta vnitřní konkurence je daleko drsnější než jako s někým jiným. Ne? A, ale tohle, to, co říkáte, ten velký nákup funguje tam, kde opravdu jako můžete bez problémů nakupovat v zahraničí. Typicky, když si vezmete cenu másla, což je, což je potřeba, kterou je tady několik velkých českých výrobců a dá se jednoduše dovážet, tak tam od cena spadla téměř o třetinu. Protože tam funguje konkurence a přesně můžete si ťáhnout do Německa, do Rakouska, do Polska a držíte tu cenu nízko. Například tomu, cena mléka se vlastně vůbec nezměnila. Jo, čili mliko, které dodávají české lékárny a které nemůžete v tom velkém objemu dovážet od nikud jinou, protože ty náklady na dopravu by byly strašně drahé. Tak tam se cena vlastně nemění, s níž se nám výrobků spadne o třetinu. Čili tady je vidět, že tam, kde funguje konkurence, tam ty ceny padají. No, jenže to jsme si řekli. Tady, tady s váma úplně souhlasím. Podle mého soudu je hlavní problém cen potravin malá konkurence. Respektive ne malá poptávka, to je pořád stejná, ale je to koncentrováno do několika málo rukou. A tam, kde není konkurence, tam jsou prostě vysoké ceny. Otázka je, tak, takhle. To je dobrý, že to pojmenujeme. Otázka je, jestli se s tím dá něco dělat, jo? Protože to jinak než administrativním zásahem státu prostě pravděpodobně nepůjde. Protože ta konkurence tady je prostě relativně malá, tak jak jsme to popsali. A jde to jako... De, de, budeme to pořád jenom pojmenovávat, nebo se s tím dá něco dělat? No záleží na tom, jestli někdo nejde politickou odvahu, protože to, čím se v reálu bavíme, je opravdu to, že jako potřeba rozbít ty dominantní dodavatele. Vlastně ve chvíli, kdy tady máte tři velké mlékárny, když dva mají jednoho majitele, tak tam žádná konkurence není. Jasně. A v podstatě to znamená, že úplně zjednoduším, tak jestli někdo najde skutečnou politickou odvahu totálně změnit dotační schémata. Protože tady pořád jako roky vlastně speme spoustu provozních dotací těmhle těm jako velkým průmyslovým hmm. výrobcům. Hmm. A problém je, že, jak říkám, provozně, to je jenom jako důležité, já jsem mluvám, Protože by to byly investiční peníze, které by jasně říkali, stát ti pomůže, pokud zmodernizuješ výrobu, pokud zvedneš kvalitu, pokud snížíš náklady na výrobu a zlevníš. To by dávalo smysl. Ale tady stát roky vyhazuje miliardy korun na ty provozní dotace. A, které, a vlastně ten stát říká je úplně, že nejsi efektivní, úplně, že jsi drahý, na tady máš peníze. A tohle to musí někdo konečně změnit. Hmm. Já jsem četl zprávu, nebo byl to rozhovor s šéfem Nejvyššího kontrolního úřadu Miroslavem Kalou, který říkal zhruba tohle. My oproti těm Polákům uh, neumíme čerpat dotace. Ne, že bychom je neuměli čerpat, ty jsou nám přiděleny, my je nakonec vyčerpáme, ale neumíme je používat. A dával takový příklad. Poláci čerpali dotace na dopravu, ale měli připravené ty dálnice a postavili opravdu stovky kilometrů dálnic, Měl vykoupené pozemky a připravené stavební povolení. My to neumíme, pak musíme rychle čerpat dotace na dopravu a používáme je na cyklostezky, lesní cesty nebo opravu okresních silnic, které v zásadě s tou infrastrukturou nějak nehnou. Trošku ji zlepší, ale pro průmysl a dopravu to význam nemá. Je to to samé v tom zemědělství? Že ty Poláci jsou prostě chytřejší, obratnější, a začínají nám v mnoha ohledech ukazovat záda, jo? E, ono je to vlastně velmi podobné, že velká část těch polských zemědělských dotací byla postavena přesně na tom, chceš peníze? Modernizuj. No, prostě jako kup si nové stroje, kup si levnější, modernější technologii, míň energetický náročí, no, abys měl menší náklady. A podmiňovali vlastně ty peníze tím, že se něco změní. Jo, prostě bude levnější výroba, bude vyšší kvalita. Zatímco v Česku i díky tomu tlaku, ale to je opravdu jako posledních 20 let, když se nic nemění. To bylo o tom, tady máte provozní peníze, prostě jako něco produkujte. A stát vlastně, a říká to i nejvyšší kontrolní úřad, že ministerstvo zemědělství často vlastně nemělo ani jako žádné kritéria. Oni ani jako neříkali, když vám ty peníze dáme, tak za to něco chceme. No, prostě ministři zemědělství, ale jeden za druhým posledních 20 let. Prostě těm velkým dominantním už říkali, na, tady máš dárek korupce. A teď další téma, který jsem se chtěl zeptat. Budou to zase ceny, jo? Ceny energií. Já vím, debatovali jsme o tom mnohokrát e, i s vámi tady ve studiu. Máme je nějakým způsobem zastropované. Naprostá většina dodavatelů teď je pod tím stropem. Vláda vysvětluje, že ten strop je pro případ extrémního nárůstu a že platí a tak. E, pořád ale platí, že máme jedny z nejdražších energií v Evropě. Je to podobné jako, jako v, s těmi potravinami. Akorát já, já to Samozřejmě, má to dopad na domácí rozpočty, ale co bychom si povídali, náklady na elektřinu většiny domácností nejsou tím nejhlavnějším. Potíže s tím průmyslem, jo. Protože pokud tady třeba slyším, že bojujeme o velkou gigafactory nebo o další velké zahraniční investice výroby čipů a tak, tak já si říkám logicky, no, pokud bych byl velký výrobce čipů nebo uvažoval o gigafektory nebo o takhle energeticky náročných provozech, já bych asi nešel do země, kde je nejdražší elektřina v Evropě, jo. Je to tak, a je to, možná vlastně držíme se zpátky toho Polska, to je jako hezký příklad. Tak, ano, my tady nikdy nebudeme mít si vlastně levnou elektřinu z větru, protože spousta těch větrníků je jako v moři. Němci to mají, Poláci to mají. Ale přece nám nic nebrání. Jako natáhnout do Německa, do Polska dostatečně tlustý kabel, abychom si na tu, tu levnou větrnou energii mohli šáhnout. Ale tady se nic takového vlastně jako nestaví, ta propojka na Německu je pořád strašně úzká. A přitom, když byli chytří, tak tam máme ten natažený ten kabel, který jednak my si můžeme část energie koupit a ještě přece velká část té levné energie ze severu Německa nakonec skončí v Bavorsku, u bavorských průmyslových firm když to šlo přes Česko, tak ještě budeme inkasovat peníze, protože no to, to teď přes jako nás. Logicky, mzda stoupá, to znamená ten rozdíl ve výrobních nákladech, který je postaven na té levné pracovní síle, ten není žádoucí ani z politických, ani z ekonomických důvodů. A pokud tady všechny ostatní náklady, zejména ty energetické, budeme mít vyšší než to Bavorsko, no tak budeme prohrávat i s Bavorskem. Že? Je to tak, a proto říkám, prostě potřebujeme být vlastně, jako průměrně chytří, prostě pochopit, že nemůžeme postavit velkou zeď kolem Česka, protože pak to všechno stojí peníze, ale potřebujeme jako mít natáhnout ty tlusté dráty. Potřebujeme začít řešit to, že když dneska jdete rychlo, chcete, pojedete rychlovakem z Berlína do Vídně, tak ta trasa nepovede přes Česko, a to je přece no, průšvih. Sice to je delší a za to je to blbější Přesně cesta. Tak, no. tak, tak, takhle to je, no. No jo, ale když se podíváme, jak se využívaly dotace Evropské unie třeba ve Španělsku nebo ve zmíněném Polsku, tak ty naváhali a postavili rychlovlaky. My jsme takový mistři, že umíme poj problém pojmenovat dobře, dlouho o něm debatovat a pak už neumíme vyřešit. No. Ale přitom je to nakonec o vlastně jedné jediné věci. Hmm. Sedí Poláci nebo po Španělé? Vlastně uměli ty stavby povolit? Si my trpíme vlastně tím, že tady cokoliv povolit trvá jako 10, 15, 20. Jak vemte si, jak dlouho si bavíme o dokončení Pražského okruhu? No to je neuvěřitelný příběh, jo. Tam de facto to není tak dlouhá stavba, já nevím, kolik to je, 20 kilometrů, čtyřproudé dálnice, která je naprosto zásadní pro fungování hlavního města. My nejsme schopni s tím pohnout. A nakonec ještě zjistíme, že pozemky tam skupovali bývalí politici, kteří teď, jak si spekulují, O těch cenách. Já vždycky říkám, že on se ten okruh jednou dostaví, jo. akorát já už v té době nebudu moc řídit. <laughs> Také ale podobně je to s rychlodráhou na letiště a zase je to o té neschopnosti dotáhnout to povolení do konce. No. A pak přesně jste v situaci, kdy původně ty peníze byly na dálnici nebo na železnici. Mm. Máte ale že v těch evropských penězích sedm let na to, abyste ty peníze vyčerpal. A když po ještě 6 letech zjistíte, že nemáte povolení, povolení, tak, tak prostě ho postavíte, aspoň tu cyklostezku, aby se ty peníze nemusel vracet. Ale je to vlastně vyhození peněz do vzduchu. V finále je to, je to zbytečný. Ještě jeden takový příklad k těm cenám. Jo. A zase u zmíněných Poláků, ale tentokrát v opačně. V Polsku ten benzín stojí zhruba 32 korun, přepočteno na naše peníze. U nás je jeden z velkých distributorů polský, což je Orlen, a druhý velký distributor maďarský, což je Mol. Ta samá firma polská na hranicích Česko-Polský na české straně prodává ten samý benzín z té samé rafinerie s podobnou spotřební daní, s podobným DPH za 42 korun a o 10 kilometrů dál za 32 je to přesně po tom o nějakém tlaku konkurence, jako říci, jako fajn, budu tam jezdit, nebudu tam jezdit. Je to možná schopností státu využívat ty kontrolní nástroje, které má, a to tady stát jako úplně jako nedělá. A přitom, jako kdyby chtěl, tak jako vidí do čísel, vidí do faktur. Mě tam mělo chování té firmy, jo, protože oni to, toho PKN Orlen, oni to zlevnili, ten benzín v České republice, až když začal docházet benzín na blízkých pumpách na hranicích s Českou republikou, jo, protože lidi tam prostě jezdili a tankovali a oni to nestihli zásobovat. Potom zase zlevnili, ale jenom zase v úzkém pásu v té dojezdové vzdálenosti. V Praze už to zůstalo stejné. Je to tak, ale ono opačným extrémem se chovají jako stejně třeba jako polské obchody, kdy když si půjdete koupit do jako bědronky u hranic, tak budete mít do 15% levnější, když půjdete do stejné bědronky ve Varšavě. Jo? Přece jako, to, to, ty firmy jako velmi dobře vědí, jako, kde až jako, musí, kam musí slevnit, aby nepřišli o toho zákazníka. No je to víc, ale to, co možná si myslím, že je důležitější, já si myslím, že tady jako, funguje mediální tlak. Jo? jako viděli jsme to na spoustu jiných Jenom když Vzpomenete, před kolik? Třemi, čtyřmi lety bylo velké téma dvojí kvalita potravin. A dneska to téma úplně vymizelo, protože ty firmy pochopily, že a, nechtějí být v těch A vymizelo to proto, že média to přestalo bavit, nebo se to opravdu srovnalo? Opravdu se to srovnalo, teď dělá Evropská komise jako další velké srovnání a proti tomu prvnímu testu před asi třemi lety tam zůstalo třeba jenom 5% těch původních říšníků. Hmm. Jste prezident svazu obchodu a cestovního ruchu. Když byste měl říct jeden největší problém České republiky, který vidíte v, tom vašem, v té vaší odbornosti na obchod a cestovní ruch? Nemáme dostatek lidí a neumíme, neumíme budovat věci. Jsou to dvě věci, ale ta vlastně neschopnost tady jako cokoliv pozitivního stavět je něco, co nás drží strašně při zemi. Hmm, hmm. A ta nezaměstnanost uh, upřímně mnoho let Klouže okolo 3 jo. Firmy si trvale stěžují, že mají nedostatek lidí. Mimochodem, to je jediný reálný problém, který tady vidíme, že trh práce je zcela nasycen a mzdy ale nekopírují nárůst inflace. Jo. To, to, to nedává logiku. Tak pokud je nedostatek lidí, proč, proč rychleji nerostou mzdy? Protože ty lidi nejsou produktivní. Když se pojádáte na produktivitu práce, tak jsme pořád strašně daleko. Ten problém, zakonuci. v ten, ten ekonomický smysl, říkáte no. produktivita práce. velmi často ty firmy vlastně jako neinvestovaly do jako moderních technologií, takže máte tam jako větší podíl ruční práce, než třeba modernější továrna v Rumunsku. nemáte tam opravdu takovou tu jako ochotu jako věci měnit, věci modernizovat. Jsme historicky byli jako ti velcí hračečkové, kteří věci modernizovali, už to taky úplně neplatí. Já, takže to je vlastně něco, co nám strašně chybí. Produktivita práce je teda ten hlavní problém, který tady máme. A to je jako, jsme pořád ještě montovna, nebo se to zlepšuje? Protože tohle to je téma, který se tady obmílá už 15 let. Nebudeme montovnou, to znamená, chceme práci s vyšší přidanou hodnotou. Když bude práce s vyšší přidanou hodnotou, budou vyšší mzdy, protože je to kvalifikovanější a tak dále. Akorát ono se to pořád omílá a nic se jako neděje. Nebo, nebo děje, tak mi odpověste. <svíř> Vypadá to spíš, že ty nůžky se prostě hodně rozevírají. Jsou tady jako super inovativní firmy, které tady jako umí dělat jako super výrobky, farmacie, jako moderní technologie, jako, jako IT. V tom jsme strašně silní a to jsou věci s velkou přehodnotou. Ale pořád je tady spousta takových jako výrobců autodílů, kde prostě fungujete s nízkou marží, prostě jako je to komodita, zemědělství vlastně úplně stejně. Tady my jsme rekordmaní ve vývozu jako čerstvého mléka a živých prasat. Ano. Bychom nechali zpracovat v Německu. A pak, pak dovážíme ty jogurty a to zpracované maso. Čili tady jako tohle jsou věci, které je potřeba měnit. V mimochodem, tam se může pomoct dotační systém. Ale třetí věc, která bude strašně klíčová, myslím si, že vláda si ji neuvědomuje. My tady říkáme, potřebujeme dobudovat infrastrukturu. No jo, to říkáme, ale... Ale to, to, je, to, je, to, je, to je důležité. Když bychom jako chtěli začít stavět jako ty velké dopravní stavby, tak by třeba potřebovat 200 tisíc dalších lidí. A my je nemáme. No tak e, máme tady 400 tisíc Ukrajinců, který e, tady většinou, četl jsem, že přes 50% pracuje. Předpokládám, že ta druhá polovina jsou buď ženy s malými dětmi, nebo lidi, kteří prostě pracovat nechtějí. E, to je sice možný. A to, že nemáme, jako je proč? Jako jinde je mají, že jo? Nebo tak máme si je dovést, teda... Z, ale nic, nic nám nezbyde, mimo je, jako i protože ta, jako, ta demografie je strašně neuprozná. Prostě Češi ne. jsou jeden z národů, který vlastně nejrychleji stárne. Tady za dalších deset let ubude dalších 240 tisíc pracujících. Situace, kdy zároveň my se všichni doufujeme, jako budeme dožívat delšího věku. Že budeme potřebovat, aby se o nás někdo staral, aby nám pomáhal. A když se pojáte třeba i na sociální služby, i na nemocnice, tak ten pomocný personál, už dneska většinou není český. Mm, mm, to je pravda, no. A teď další téma je ten balíček. To mě zajímal váš názor. Někdo mu říká úsporný, někdo mu říká daňový, někdo mu říká konsolidační. Pravda je taková, že je to změna 63 zákonů, které sebou nesou říznutí na straně výdajů a taky zvyšování daní. Pokud byste z toho měl vybrat téma který vám skutečně vadí, tak mi ho prosím řekněte. A plus ještě jedna poznámka. Jo. Teď vyšly data Českého statistického úřadu, který říká, že ke konci září český státní rozpočet byl v minusu 180 miliard, což je na to čekávání. Jo. Čtvrtý měsíc po sobě vláda hospodaří jako přebytkově. Tak toto to byly teď dvě témata, které hmm. prosím nějak okomentovat. Já, já možná jsem na tom vadí nejvíc, tak je, že to není dostatečně ambiciozní změna. Jo, pořád to jsou vlastně relativně drobné parametrické úpravy, aby to vyšlo. Zase vládu zachrání to, že ta ekonomika nakonec ještě pořád nějak funguje, jako vybírají se daně, nějakým způsobem to běží. Ale zároveň si platí, že to byla poslední šance, kterou vláda měla k nějaké větší změně. Mohla jako daleko víc říznout do byrokracie. Kvůli běžícím se volbám. Přesně tak. Jako byle příští rok v červnu budou evropské volby, v říjnu budou krajské volby, to už se vlastně nic moc neudělá. Co se neudělá do půlky příštího roku, už se nestane. Jo. A tady vláda měla opravdu jako jedinou šanci jako daleko víc osekat byrokracii, zrušit spoustu běžných agent, pak může jako propouštět i lidi, Ono to nefunguje jenom tak, že jako propušte lidi, ale dělejte všechno, no, co jste měli. Oba dva, a... oba dva, vy jste byl vysokým vládním úředníkem na úřadu vlády. Já jsem byl pouhý, pouhým na, náměstkem na ministerstvu školství, což oproti vaší pozici je o tři že? Akorát oba dva víme, že bez zrušení agendy nepropustíte jednoho jediného člověka. Ba naopak, na vás stále bude tlak, že přibývá práce a, a je potřeba další a další lidi. Mně přijde, že vláda to trochu tomu podlehla. Možná je to neskušenosti některých ministrů, možná je to něčím jiným, že tomu podlehla, protože se naruší agendy. Dneska dokonce ministr školství říkal, že musíme zastavit růst počtu učitelů, jo. Protože to samozřejmě sebou nese nemalé náklady, přičemž samozřejmě každá škola potřebuje víc učitelů, chtěla by víc učitelů, chtěla by větší kvalitu a tak dále. No jo, ale když na to není, že jo. Já jsem, že tady je vlastně strašně, a proto říkám, že co mi vlastně nejvíc vadí na tom balíku, že je tak málo ambiciozní. My jsme na hospodářské komoře dali dohromady 411 návrhů, jak jako rušit byrokracii, rušit zbytečné agendy, nebo aspoň digitalizovat. Poslali jsme to na vládu. Ale jestli se jich možná jako stalo 30 z těch 411, tak je to moc. A... Oni tam podle mě no. to ani nedočetli. To no. Oni se tak vypo, vypořádávají s těmi připomínkami a víme, víme všichni, jak to tam u těch no. úředníků chodí. že? Jo, Ale prostě přesně, jako víme, kde se dalo škrtat, je to vlastně připravené. Takže to tady stačilo najít jako jednoho odvážného politika, který by si řekl, já si vezmu za své a budu za to krvácet. A to tady vlastně chybí, protože všichni si říkali, tak ono bude stačit to jako trošku změnit a nemusíme za to moc bojovat. A ještě poslední otázka u těch dotací. O tom se tady mluví, že teď některé ty dotace na ty solární nebo ty, podporu obnovitelných zdrojů se přesunou na lidi. Akorát já mám takový dlouholetý problém. Já, já se v těch dotačních programech Evropské unie nevyznám. Jsou to stovky miliard korun, který sem jako plynou. Pamatujeme si hrůzo strašné věci, to bylo za Jiřího Paroubka, kdy jeden program spravovali tři ministerstva a vlastně nikdo nevěděl, jak to má být. Pak tam byl program za desítky miliard na věci, které prostě nepotřebujeme. Dá se vyjednat, že bychom měli třeba dva e, velké programy, který by zpravovalo ministerstvo financí a používali jsme to na to, na co opravdu potřebujeme, než aby jsme stavili nic proti cyklostezkám. Mě to trochu jako rozčiluje, jo? když pak čtu, e, kolik to stojí peněz a kolik peněz chybí někde jinde, v domově důchodců, kdekoliv jinde. E, spousta, no, spousta chytrých zemí to takhle má, asi spousta chytrých zemí má nějaké, ministerstvo rozvoje ministerstvo infrastruktury a to spravuje většinu toho balíku a velmi často ty země mají přesně jako ty programy dva jeden vlastně na takové ty jako tvrdé fyzické investice typu infrastruktura a druhý na takové ty jako soft věci typu jako vzdělávání jako změny na trhu práce a to by no. úplně stačilo, ale proč a vy se sám každý minister chce mít svůj vlastní operační program každý chce mít tu moc, že rozděluje peníze, proto vznikly i ty krajské programy, když si pamatujete, jako za paroubka. Přesně proto, aby hejtmani měli nějakou moc. A mohli no, ale nějaký ono se to rozdělal. potom stane. Vy jste totiž byl na úřadu vlády v podstatě pan Evropa. Já, já to říkám tak, že současný ministr Dvořák pro evropské záležitosti je de facto má vaší agendu, kterou jste mýval na úřadu vlády. A já jsem vůbec totiž nepochopil uh, teď agendu teda toho ministerstva pro evropské záležitosti. Když už ty Evropě nepředsedáme, tak už nemáme politickou agendu, ale měli bychom mít tu hospodářskou. Dávalo by to smysl, to byla jako první věc, kterou já jsem tehdy na úřadu vális, stavěl, vlastně mít lidi, kteří jako rozumí té evropské ekonomice, té evropské hospodářské agendě. Protože my ty věci chytáme strašně pozdě. My neumíme jako do těch debat vstupovat na začátku a pak jenom vlastně nadáváme, že něco musíme dělat, ale je to naše chyba. Hm. Pane prezidente, ten čas letěl jak voda, nebo uplynul jak voda. Já vám moc děkuji za to, že jste přišel. Moc děkuji za pozvání.